Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stardew Valley. Máme od minula spoustu peněz, protože jsme prodali spoustu věcí. Ovšem, zase prší. Zase prší a to je fakt jako, hele, jako zase na druhou stranu já si nestěžu z hlediska toho, že nemusím zalejvat. To je super prostě, jo. To jako jo, to beru. Tak, musíme zase něco udělat, protože já se normálně do toho asi jako úplně do toho dolů teďka nějak nedostanu v nejbližší době. Já chci trošku plnit ty questy, protože no, musím si sejít s kouzelníkem nebo s čarodějem, musím prozkoumat důl do 5. levelu, musím postavit ten kurník a musím se ještě představit 7 lidem. No tak to nevím, kde je najdu teda. 7 lidí, ale uvidíme. Snad je někde najdu. Počkej, jo, vidíš to. Hele, ono to, aha, ono to z nich vypadne, z toho stromu vypadne, i když to seknu. Tak to je fajn, to je dobrý vidět. To se nemusím. No, mělo by to z toho vypadnout, když to jenom seknu jednou, protože to se, stejně se to zatřepe, takže to je fajn. No, já se hlavně pak musím ještě podívat, kolik tam mám teda toho dřeva, abych to mohl všechno vzít sebou a postavili bychom tam ten most. Díky čemuž bychom tam mohli jít na tu druhou stranu, což by bylo teda fajn, asi, já nevím, možná tam něco je, no. Možná tam něco bude, byla tam nějaká škeble nebo něco. Tak třeba tam budou nějaké poklady, něco si tam najde. Třeba nám to zlepší vztah s někým. A tak dále, a tak dále. No, každopádně nás to posune trošku dál. Rozhodně musíme zajít k Pierrovi. A musíme utratit všechno, co máme. Hele, kolik máme. Ale my máme dost, ty bláho, my toho máme dost. Počkej, jak se tady dělí na půlku, takhle. Takhle se dělí na půlku. Dobře. Takhle. A to jsem mohl udělat opačně teda. Tak. A tak. Hele, na hnojivo bude mraky. Z tohohle uděláme tohle. Tak, jasně. Musíme zajít ke kováři, musíme zajít k Pierrovi. Prvé asi půjdeme k dolů na pláž, pak ke kováři a pak k Pierrovi. To vypadá jako plán. To vypadá jako plán hodný farmáře doktora. To vezmeme rychle tady s kratkama přes zahrádky a cestičky. Tak. Doufám, že nepotkáme Eliota. Tak, jasně. Ono mi to sežere energii a den ne, nesežere, dobrý. Ale super, máme postaveno. Tak co jsme tady, hele, našli jsme někoho. Co jsi zač, trosečník. Starý námořník, mám tenhle starý náhrdelník na prodej. Ale něco mi říká, že ještě na něj nejsi připraven. Aha, tak to musíme asi zajít k němu později. A tady jinak nic ne... tady, počkej, tady další. Molo nebo most? Molo. Tak to jsme utratili 300 kusů dřeva úplně zbytečně. Protože tady je úplně a naprosto nic. Takže skvěle. To je fajn, to jsem rád. To vždycky potěší takhle. Dobře, zajdeme. A víš, nemáme nějaký ty geody ještě v truhle doma? Asi jo, že jo. Jsem možná vykopala, uschovala. Co tady děláš, Penny? Ale kováři, umíš mi vylepšit opasek Upgrade Tools? 2000, ty vole, ty jsi drahý. Shop. To je všechno. Počkej, a kdo mi teda upgradeuje pitomej? Přitom otázník. A kdo mi upgradeuje můj
Is professional... Tak já nevím, hele, tak já nevím. No jasně, nejsme kámoši. Hele, nemá dneska někdo narozeniny. Dneska má vlastně ta Hayley má narozeniny, sakra, nesmíme na ní zapomenout, musíme ji najít někde. Jdeme k Pierrovi. Jdeme k Pierrovi, tak to je zklamání tohle, tak já nevím. Nikde to není. Ale zmáčený noviny jsme našli. Červené houby. No, to bych jako bral, ale nemám. Nevím, kde je sehnat ani. Nazdár, Pierre. Co pro mě máš, ale ty taky neumíš, co? Upgradeovat. No, to je něco, prostě to je. Tak, 9, hezky. 9, co ještě dáme? 9, tak, výborně, akorát nám to vyšlo. Díky, Pierre. Tak. Dobrý. Hele, to je škoda, že se nemůžu tady ptát těch lidí. To měli přidat, jo, to měli přidat. Protože, že jo, někoho hledáte. Jo, někoho, prostě třeba to já hledám Hayley. Nevím, kde je. Tak měli udělat něco podobného, jak je v Mountain Blade. Kdy vy se zeptáte ostatních, jestli náhodou neví, kde ten dotyčný je, že jo. A oni, no, naposled jsem ho viděl někde tamhle. Ježíš, co to je zase za zvuky? Co to je zase za zvuky tady? Kolik jich máme? 27. 23. Tak. Dobrý. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Tak. Tady nám to teda jako trošku kazí ten jeden nedomrlej. Ta jedna nedomrlá kapusta, která tady jako nebyla schopná vyrůst. Což mě trošku teda jako vadí, ale budíš. Musíme to udělat takhle teda. Tak, výborně, máme zase zasazíno. Tak, co teď ale, co teď a co potom? Kácet. Já potřebuji ale zjistit. U koho člověk získá ten pitomej opasek lepší, větší. Nebo jako můžeme jít, tady je další socha. Co když je potřeba je nějak aktivovat všechny najednou třeba, nebo že jo, jsou to sochy, tak sochám se vždycky dávali třeba jako nějaký oběti, nebo sochy znázorňovaly něco. Nějaký božstvo většinou, a nebo nějakého něco nadpřirozeného taky, často, dřív, v minulosti. A tím se dost často dávali jakože nějaký oběti, ať už lidský, nebo co se jídla týče, nebo cokoliv v podstatě. A to mělo mít za následek, že jo, nějaký pozitivum pro vás. Tak možná budeme muset dát nějakou oběť. A pak budeme moci, že jo, něco z toho získat, nebo to nějakým způsobem aktivovat. No, máme tady, hele, dva geody. No, příští den, hele, budeme spát, už si nebudu doplňovat energii, to je zbytečný. Jasně. No, na Hayley jsme se vykašlali. A je stejně taková pinda. Ach jo. Ale mě stejně... Hele, jako to, co mi řekla hnedka na začátku, když jsme se poprvé viděli. No sorry, ale za to i kytku dávat teda nebudu. Ale jako fakt ne. Dobrý. Ale pošta. Pošta. Co pak?
Jak se ti daří, zlato? Chybíš mi od té doby, co jsi odjel. Doufám, že farmářský život je všechno, po čem jsi toužil, nebo vše, co jsi doufal. S láskou máma. PS, poslala jsem ti tvé oblíbené sušenky. No výborně, jenom jedny, ale to jsi mohla poslat víc mami třeba. Ahoj, zlatíčko. Zlatíčko, Evelyn, my se tak dobře neznáme ještě. Vím, že teďka začínáš jako zahradník, tak jsem ti chtěla dát nějaký malý, tip. Většina polí roste jenom v jedné sezóně. Když přijde léto, tvoje jarní pole uhyne. Prostě zvadne. Umře. Odejde do věčných lovišť. Takže plánuj do budoucna. Babička Evelyn. No, díky babi. I když jako úplně nevím, jak budu plánovat do budoucna, ale... Jo, potřebuji tohle. Co? Tak bramboru jednu a jednu kapustu. No to opravdu stálo za to. Nic, ale to prodáme tady. Tak. Já jsem řekl, že jdeme do dolů. Takže tohle nepotřebujeme, že jo? Konvici určitě nepotřebujeme a potřebujeme akorát meč. Tak, on se si přehodíme, protože zvyklý spíš takhle. Cookies si necháme, sekeru taky, kdyby já nevím, co všechno tam... Ne, do háje, tak to se vždycky někam vydám. Pak jsou tady věci, které se dají takhle sebrat, no tak skvělý, jak musíme zase zpátky, to tam hezky odložit. No jde po dešti, tak možná jak je po dešti, tak to všechno vyrašilo, že jo, všechno to roste. A tohle tam dáme teda, tak, no, měli bychom možná ještě zalít ty kytky, než, to uděláme, až se vrátíme, sakra. Dá se jít tudy má. Dá, ale to k ničemu, takže nepůjdeme, půjdeme horem. Půjdeme horem. Teď určitě najdu zase spousta dalších věcí tady po cestě. Co? Jo. No jasný, tady je kytka, ale já na to peču. Tady jsou... To budu muset mít tu kosu, ne určitě. Na to, no ach jo. Pečem na to, jdeme dál. Další kytka, ježišmarja. No jo. A je ta socha jedna. Tak, jdeme do dolů. Ale můžeme sjet dolů někam? Nemůžeme, musíme objevit prvé nějaký asi záchytný bod nebo něco takového. Tady je sice spousta věcí, což je fajn, ale... No jo, počkej, ale asi dostanu. Jo, tam musí být ten žebřík, co? No jenže, jak... tak to bylo štěstí. Oh, sakra, sliska. Budeme bojovat. Au. Teda to ovládání není příliš responsivní, teda, abych pravdu řekl, protože často mačkám šipku doleva a on ještě stojí. Au. To je docela rychlej meč, ale to je fajn. Co to je za meč? Zrezlý meč, level 1, aha. To je fajn meč. Jo, no ale jo, počkat, aha, já myslel, že už to vypadalo, že některý ty... Co to je? Lítající špejt. Tady jich je. Ten zemřel teda rychle. Tak to je takový jako one hit. Ty slisky jsou teda zatím... Au! To fakt to ovládání... Ne! On se vůbec neotáčí, já to mačkám. No, to ovládání je fakt teda pitomý.
bude chtít lepší koordinaci možná. Kde máme slez dolů. Jo, počkej, ale tady začíná být tma. Sakra, to bude chtít asi nějaký louče nebo pochodně nebo něco. To já nemám. Tady jsou lampy naštěstí teda. To je fajn. Tady jsou nějaký bedny, barely. No, zase. Prostě. To je, otoč se ty, pá, tohle mě štve. Tak to bude teda asi. Tohle mě teda začíná teda hodně štvát, ale ten boj. Kam bych si vzal kukísku, protože ona mě vyléčí, že jo. Ale přijá mi strašně energie a tolik ty energie ještě nepotřebuju. To byly geody tam. Hele, co je dřevo. Dřevo nepotřebujeme. Jdeme dál. Obražíme na jeden zásah, to je paráda, hele, sliská. Možná se jim můžeme vyhybat těm sliskám. Možná ne. Kape voda. Au. Jak to, že mě stihne zranit, když máchám mečem jak... No, zase. Táhním. Tak, teď jsem tě dostal do koutu. Ha. Bug meat. Broučí maso. Pokácíme. Vytěžíme ten... zrovna zatímhle se skrýval žebřík. Tak to je super. Kde jsme? Je tady někde... tamhle čtyřka. Level 4. Co tady? Tady nic není. Hele, co hezký kámen tady dělá takhle sám. A to je jenom kámen. Tak nic. Ale tamhle ještě jeden. Jako v každý asi hře to bude tady odstupňovaný, že samozřejmě čím hlouběji půjdeme, tak tím lepší ta ruda tam bude, tím lepší tam budou ty kovy. Level 5, hele, výtah, super, našli jsme výtah. To je paráda. Ona asi nemá moc, ježiš, to je záludný. Au, ústup, strategický ústup na sušenky, pauza na sušenky, tak, jdeme zase do boje. Výborně, tak to jsme ho dobili, domlátili. Kudy, tady není žádnej žebřík, ale... Budu muset najít. No, ty jsou teda odolný, pěkně. Tady se blbě dělá útok a ústup. Protože to ovládání fakt je pitomý, odleží. Já ho nemůžu zranit. Tak pojď, ty šmejde. No, super. Hele, sherry bomb. Hele, sherry bomb, to je bomba, že jo? To je jako výbuština. Tady prostě to budu muset snad prokopat všechny. Protože tady není navíc žádnej takovej jakože... Který by naznačoval, že se pod ním něco skrývá. Utíkej. Au, zemři. Výborně. I když teda je asi zbytečný... level 40, cože? Ty kráso, to je nějaký hluboký ten důl. Počkej. Au. Ne. Máš smůlu, slisko. Au.
Kdyby to bojování bylo lepší, tyjo, tak je to super. Tak je to paráda úplná, krásná. Co se tady... Uhlí jsme našli ještě taky. Ježišmarja, to je zase tenhle šmejd. Ty jsou takový vodolný, tyhle šmejdi. Utíkej. Jo, takhle se to ovládá dobře, ale jakmile začne bojovat, tak on se nechce hýbat. Prostě... Ach. Člověk je zvyklý na nějaký... na něco. Ježišmarja, co to je? To je nějaký červ v písku. Asi nesmíme stát v písku. Dobře. Tak se přepíná. No a přepínání taky. Já jakmile člověk bojuje, tak ono to nejde, tak ono to na nic nereaguje, ta hra. Zajímavé. Hele, ta lítající šmej, toho si dáváme, to výborně. Dřevo, to bohužel, na to nemáme místo už. Počkej, meč. Ne. On ten krumpáč teda taky jako není úplně špatný. Hele, pochodeň. Já můžu blokovat a... Aha, počkej, ale tak to vyzkoušíme. Ono to šlo? Hele, ono to jde? Teď to nejde. Teď je to na cooldownu. Au. Vždycky čekám, že on zautočí a on nic. On tam stojí. Tak, zdraví. Špatný. Hodně špatný. Jdeme pryč. Musíme to obejít. Musíme jít nahoru zase. Jenže on to tady blokuje, ten slizoun. Chci ho zabít. A tam se dostali a bacha na toho červa tam. Doufám, že budu moc mít nějaký třeba zbraně. Sakra, dolů. Já už ale nechci jít dolů. Sakryš. Opustit důl, ty bláho. Opuste loď. Už je pozdě, sakra, musíme rychle upalovat dobu. Tá, králíku, já myslím, že jsi potvora. To je králík. Ne, kde jsme? Tady jsme. Vůbec nevidím na cestu. Hrozná tma. Takže to byla naše výprava do dolů, taková první vážnější výprava. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stardew Valley. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.